Krásný den u nového videa z nové verze hry Simt. Verze 1.5.92. Točeno je 4. prosince. A sami jste stihli vidět linku i autobus, se kterými pojedeme nebo kam pojedeme. A já řeknu jen tolika, že momentální kombinace, kterou vidíte ve hře, je včetně volantu. Dohledovku máme nastavenou na 300 metrů, standardní detaily. A hustotu dopravu máme S3, tedy střední, v závorce doporučeno. Tolik tedy důležité údaje. Mezitím nám na titulku proběhlo něco o výluce. Já jsem si výluku nazval mezi zavadilku a kvasnovem, ale najdete ji v tabulce, když pojedete na linkou zprava, tak výluka je mezi Antonína Barcala, to je ta červená zastávka vpravo, a pojedeme po těch různých úzkých uličkách až do Kvasnova železniční stanice. Takže je to takový jako vybudovaný prostor. Historka na Facebooku říká, že se opravuje most právě na té uzavřené trase, kde tam vidíte ty značičky zákaz jezdu všech vozidel a tak dál a tak dál. Proč jsem zdůrazňoval onu kombinaci? Protože když se objevilo před dvěmi dny nová verze Simtu, tak mi nešla vůbec nikde. Začal jsem hledat na forech, tam se řešily dva různé problémy. První problém je ten, že hra momentálně, tedy 4.12., zlobí na integrovaných grafických kartách, což mi bylo divný, protože takovou nemám ani na notebooku, ani na velkém počítači. A pak jsem byl varován, že nefungují volanty. Takže jsem to přeskoušel a zjistil jsem, že na notebooku už první patch funguje. Byl je vydaný teda už oficiální patch, který mu budu říkat číslo 2. A ten mi umožnil na notebooku hrát s volantem. Takže dneska pojedeme s volantem. Nahrál to jest, je tam taková krásná smívačka, nebo rozetmívačka, to podle toho, z jakého pohledu se na tohle to díváte. Tady ten autobus, tady Krasa, C943, pokud mě paměť neklame, tak je to trojdveř. Ten je taky v podstatě nová část hry. Jinak tohle ten kód řidiče, to je jenom moje speciální číslo, které vám nic neřekne, ale mě řekne všechno. No a nebudeme se tím dlouho trápit, pojďme do hry. Tak, teď jste tam viděli takový průlet, když z nějšího pohledu přepnete do kabiny řidiče. No a jeden. Takže jak říkám, funguje momentálně na volantu, jinak kdyby se vám vzal pohled trošku křivej, tak mám nějakou si zvláštní potíž, že se mi neukládá nastředěný pohled v kabině. Hlavní nádraží. Ale to je spíš problém u mě, než problém s hrou. Když už jsem ten volant musel znovu definovat na notebooku, tak jsem si do něj nastavil i pohledy. Takže jak občas bojí s pohledy vpravo vedle autobusu, vlevo vedle autobusu, tak tentokrát by to měl být v pohodě. Teď nám tam jede tramvaj, no, já jsem ji slyšel. Ops, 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 ops. Trošku nám tam poskakovala, což by znamenalo, ale to je jenom můj odhad, že by to mohla být tramvaj řízená nějakým hráčem, ale nebýte mě za to, protože to opravdu vypadalo jako, že se přenáší sem odtamo. Ale protože jsem na foru viděl i hlášky, že pozlubívají AI tramvaje, tak to mohlo být i tady z toho důvodu. Tak co tam máme za zastávku? Máme tam zastávku pražskou. Takže na pražskou můžeme jet doleva anebo rovně, to asi znáte. Ale my budeme chtít zastavit na zastávce pražská, která je za křižovatkou.
Takže to se vyplatí je tou rychlejší cestou, což je právě tato na této silnici. Je tady nakreslená 70, takže to je určitě o dost rychlejší, než jet 50 přes město. A to ještě kdo ví jestli. Tam je problém, že to může být ucpaný v nějakých kotci. Jinak mě trošičku mrzí, že ještě SIM ten nemá úplně dokonalé nastavování citlivosti volantu. Takže občas si zaplaveme, to jste se si všimli, že už jsme trošinku zaplavali. No a pokud by se vám zdálo, že se komentář rozutíkává oproti obrazu, tak je to fakt, protože dokumentávám na poslední chvilku dodatečně. Máme tady zastávku Pražská. Tak, akorát si musím zvyknout, který tlačítko na volantu mám pohled vpravo a pohled vpravo dozadu. Tak, dal jsem si to logicky, ale než tu logiku vstřebám, tak to bude trošičku trvat. Pojďme dál. Teďka nás tady přijezd po mostě, který je teď už v Sintu opravdu mostem, je to tam dole vyhloubené. Pokud se dobře pamatuju, tak on jsou železniční koje. Ale my už jsme na zastávce další. Tak mezi tím nám hra trošku nadává, že jsme něco pokazili a samozřejmě jsme pokazili zimu v autobuse. Takže zatopíno jest. Tak, zastaví, super. Jinak, když budete teď koukat po trase, tak shodou okolností nejbližší další gameplay bude z vánoční linky. Z vánoční linky verze 2020. Bude to linka trolejbusová. A linka trolejbusová končí na rolkách. No a kudy se jezdí z trolejbusy? Na rolky. Dudima. Takže tohle ten kousíček uvidíte i dneska, i v následujícím videu. Tak se můžete se mnou kochat. Tentokrát se nemusíme bát trolejí. Ani semaforku, ani, jak jste si všimli, tak tam byl úsek beznapěťový, kde zrovna byl takzvaný sekčák, kde je sekční dělič. A protože už to video, které uvidíte příště, mám natočeno, tak mohu říci, že ty sekčáky sakra dobře fungují. Takže bude o zábavu postaráno. A v podstatě obrovské změny kolem trolejbusové sekce ve hře, tak těch je tolika, že je budu mít problém i vyjmenovat, ale to si nechám až na trolejbusu. Tak, Jánský most. Já se teď zastavím a udělám si nějakou drobnou upravičku v nastavení. Protože jak to točím na takovém nouzovém místě, tak se mi sedí blbě. Nebude to tedy oprava ve hře, spíše oprava u mě. No, akorát budeme jít do času. Teď jsem si právě pokusil nastavit si ten středový pohled. A už vidíte, už je opětovně v trapu. Špatně to ukládám. Tak, tady nás šipka, která se bude před námi, trošku jakoby svádí, sjíždí tady z kopce. Ale asi jste si všimli, že šipka nad silnicí byla jednoznačná. Tuto trať jsem měl už i předchozího dne v noci, takže mám i vyzkoušenou i za tmy. A samozřejmě jsou věci, které jsou nepříjemné, a se na to místo pokusím upozornit. No ale samozřejmě teď jako se kochejte krajinou, protože to je naprosto luxusní. Ta je naprosto luxusní. Tak, tady míříme na další zastávku. Tady to tak jako trošičku svádí, že už je tady, až na to stojí ty auta, ale
Ale to kousíček dál, ta naše zastávka. Takže ty změny v herním engineu asi vidíte úplně zcela zřetelně. Tam není co dodávat. Je tu hodně nových objektů. A tak dál, a tak dál. Ano, to jsem zapomněl dodat, že kombinace, kterou teď máme na obrazovce, je včetně vegetace. Hra se totiž kvůli náročnosti dá zapnout i v režimu bez vegetace. Tedy v podstatě skoro do původního režimu. A pozor, tato křižovatka, ta je zrádná, v noci je strašlivě zrádná. Když jsem tu linku jel poprvé, tak jsem tady samozřejmě zahučil rovně. Silnice ale nepokračuje a je to tedy hodně ošklivý. Tohle je jedno jediné místo na lince 61, který jsem v noci nedal. Teď už to pamatuju, takže je to dobrý. Tak, pojďme dál. Tady máme průjezd rovně, ale něco tam je. Se mu tam nebudeme spát. Rychle na druhou stranu, no a teď ty pole chodí krásně, když mám na tom volantu. Tak, tady opětovně další sekční mílič. Takže až tady půjdeme s trolejbusem, tak tady bude možná veselo, když si dáme pozor. Protože hráči si docela stěžují, že jim ty fajle, jak se tomu říká odborně, takže faje, tak, že jim padají. Tak uvidíme. Já samozřejmě nebudu prozrazovat, jak jsem dopadl. Já jsem na tom s časem už trošičku bídně. To asi nebudem zdržovat. Teď se kouknu tak jako trošičku zbytečně. Simt nám tady nepodvádí a auta nám agresivně nejezdí, ale neobjíždí nás. Tady nás to objíždí, když jsme stáli na tom místě. To by bylo velice za pokutu, kdyby nás takhle nepodjel. A my si blížíme právě na zastávku Antonína Barcela. Což je poslední zastávka před najetím na objížďku. Takže právě na této křižovatce bychom měli právě sjíždět právě na tu objížďku. Takže stavíme a zastávce se až za. Antonína Barcelo. Tak, pokud jsem ozval teď klopanec, tak je to tím, že jsem se pokusil udělat si synchronizační bod právě toho dodatečného zvuku. Jinak mám pocit, že se s klobákem na této zastávky nedostávám vždycky celý, což se na zastávce Antonína Barca opravdu stalo. Zastávka u pošty, tak tu známe právě z trolejbusových linek. Tady je taková zvláštnostka, že pro náš směr tam nebyl semafor, takže můžeme vjet, pokud nikoho neohrozíme, proto tam byla značka lepší jízdě. No a asi už sami vidíte, že tam máme zastávku Rolky, takže jak už jsem naznačoval, do těchto míst se podíváme ještě jednou v následujícím videu. A tady je docela velký výstup. Jako je to zajímavé, že cestující tuhle linku používají i právě na takovýhle pojíždění. Občas na takovýhle linkách bývá upozornění, že budou bráni přednostně cestující jdoucí do vzdálenějších zastávek. Už se to skoro už jsem to viděl velice výjimečně, ale občas s tím ještě řidiči vyrukují.
Tak, já jsem říkal rolky. Takže tady máme konečnou zastávku všech trolejbusů, které míří na rolky, což bude v našem případě i ta vánoční linka. Takže v tomhle místě se s vámi příště rozloučím. No a teď se dostaneme do úseku, který je nakreslen zdánlivě zbytečně, protože tam oficiálně nikdy nic jezdit nebude. Nebo jako není tam momentálně nic plánovaného, kromě naší objížďkový 61. Ale před mnoha měsíci byly zmínky na Facebooku, že Klince 61 možná něco přibude. Tak teoreticky to tady může jezdit kudyma. Takže uvidíme, co se s tím úsekem bude dít. Další zastávka je Kvasnov Orbitová. Jinak uvidíte hodně často i objízdkový šipky, protože samozřejmě ta objízdná trasa samozřejmě platí i pro auta. Kudy jedeme, tak jinak bude hustý provoz, to se si asi všimli, že za námi byly dvě auta. Což je na tuto silničku docela hodně, řekl bych. A může nás tady čekat nějaká nebezpečná situace. Tím, že už jsem to tady projížděl, tak jako mám jakoby snad ve voku, jakou rychlost si můžu tady dovolit. Samozřejmě jsem si to projížděl včera na klávesnici, tak to bylo o to veselější, než tady na volantu. No a přesně jak říkám, tady to, ta citlivost volantu na takhle malé zatočení je docela špatná. Takže tady jsem zdánlivě zpomalil zbytečně, ale prostě na více 50 to pro mě tady ta zatáčka nebyla. No, teď nás čeká pro mě absolutně nejhorší zastávka, což je Kvasnov Prodejny. Ta zastávka je tam jenom jedna a oba směry tam zajíždí, takže tyko zdánlivě jste viděli šipku, která byla jenom jakoby pro ten druhý směr, ale. No, kdyby se vám zdálo, že nejíždím se seřenou prdelí, tak ano, mám strach, že mi to ten cestující, který tam stojí, že mi to neuzná. Já tady budu různě couvat a popojíždět, aby mě uznal, že jsem se dostal dobře. Ups, teď jsem se ho lekl, ale uznal mě, no, tak sláva. Šel před níma, takže už to neuvidíme. No a teď samozřejmě se musíme vrátit zpátky do směru, kterým jsme původně chtěli jet. A teď se vrátíme už na klasickou trasu. Takže zatočíme doleva a budeme na té stanici, kde jsme měli být, a bude před námi zastávka Kvasnov, železniční stanice. No a já jsem sám zvědav, jestli budeme mít štěstí na vláček nebo nebudeme. Protože se mi tady docela stává často, že na obou železničních tratích, které ještě potkáme, že něco tu a tam jede. No a samozřejmě při jedné jízdě jsem měl štěstí, že jsem měl zvonění na obou dvou přejezdech. Tak, uvidíme, co dneska. Děláme tedy výstup, nástup. Tak, asi dobrý. No a jak to tak občas bývá, tak sjezd k ženskému přijezdu bývá u konce docela zesložitěn. Hele, pojede vlak. Haha. Tak já se zaposlouchám do zvonění přijezdu. Ty kráso, to je starý zvonkový přijezd. No tak to je na českých silnicích už realita. Takže já budu držet ústa a hezky si to vychutnám.
Vypadalo to, že to byly dvě 800 desítky. Nestačil jsem si všimnout, jestli náhodou ten druhý vůz nebyl jenom vlečňák, to by byla 0,40. Ale pojďme dál. Už nám to moc nezbývá. Takže další zastávka je Stružná rozcestí. No a my zase si můžeme tak jako trošku kochat. Občas se můžeme kochat takovými detaily, když trošičku pozlovívá grafika, to si stínul všimnout, tak vpravo nedoskočil kopec, ale jenom stromy. Takže to vypadalo, že stromy rostou ve vzduchu. Zase si stínul nevšiml, tak ať si to klidně vrátí, ale není to nic nezajímavého nebo nečekaného. To se stává i v jiných hrách. A pak tady máme takový úsek, který je trošku do kopce. Já jako si zpomalím, protože mi přijde, že jak ten volat není úplně dobře u tohoto autobusu se synchronizovaný, tak mi přijde, že trošku plavu. No ale co vracet tady 40, to taky není úplně ideální. Ostatně víte, že čas ztrácíme a ani ho moc teďko nedoženeme, protože na rozcestí nám bude vystupovat minimálně jeden člověk. Právě jeden člověk. Tak, máme tady minus jedno cestujícího. Tak teď se zase nesmíme splíst. Zase šipka trošku hloupě navádí, ale jedeme tady rovně. Tady to je právě problém šipky, která jenom zná azimut, kde je další zastávka. Takže občas to takhle svádí. A to znamená, že se slunce stočí doprava. Minimálně jednou. Tak, teď zase sjíždíme z kopce a vidíte, že ten stoupací pruh, mohli to tak nazvat, je tady logicky z druhé strany. A někdy bývá oddělení našeho pruhu a těch zbývajících dvou udělána dvojitou čárou. Tady to není, ale i to na českých silnicích najdete. I když zrovna by tohle by se podle mě dít nemělo, ale to zase bych musel zavodit do předpisů, takže jako když se nic neřek. Čeká nás Stružná náves, takže budeme stavit přímo ve vsi, ale to ještě musíme trošku zpomalit, protože tady se chystá zřejmě nějaká urychlovačka, aby se nemuselo zajíždět právě do Stružné. Protože přece vidíte, že to jsou serpentiny. Různě se to klikatí, předjíždí, že se to nedá. A věřím tomu, že i obyvatelé Stružné že to určitě ocení. Se jim tady provoz sklidní. No, obávám se, že pokud je tady nějaká hospůdka, která vaří obědy právě pro pocestné, tak ty asi moc načíny nebudou. A je to tak říkajíc něco za něco. Cestujících to bylo docela dost. Viděli se stane, že jsem se zase znovu, tudíž opakovaně na tu zastávku nevešel, že jsem stál trošičku šikmo. No a samozřejmě obchvat Stružné musí mít zase naplněn zpátky na naší silnici. Takže viditelně ten bude zde. A skoro okolností se na něm zrovna asi pracuje. A tedy odhaduji. Tak, a jsem využil toho, že proti nám nic nejelo, takže jsem se nemusel pracně vlnit. A často řidiči dělají, když spěchají, což je bohužel náš případ. Čas neuvěřitelně letí. Tohle je moje druhá jízda a jak se zdá, tak ani ona nezůstane bez zpoždění. To se obávám, že tenhle to zpoždění už nedoženu. I když, jo, možná by se dalo, no, uvidíme. Tak. Zastávka Horní Víska. Už je nám signalizována signalizací, nebo respektive navigací,
Zase tam nějaký výstup bude, takže rovnou zajedeme. Tak, já vždycky na konci trošku přišlápnu. Abych měl jistotu, že to na půl stojí. Což je zrovna u tohoto autobusu zbytečný, protože ten autobus má staniční brzdu, takže když už otevřu dveře, tak ta staniční brzda láska je sekne na místě. No a máme tady druhý železniční přejezd. Jak už jsem říkal, měl jsem tady už taky vlak. Shodou okolností na této trati mi tam padá častěji nákladní. Osobní mi tady dokonce ani nepad. Což může být náhoda, ale taky úmysl. No ale vidíte, se mi tady už je toho závarovaný. Čeká nás zastávka k lomu. Tady je ta zastávečka. Lom je tady psaný velkýma písmenama. Takže lom se zřejmě jmenuje lom. Tak kolik cestujících bude? Opětovně jeden. Lomu. Tak, teď jsem si dát bacha na ten výjezd, protože tady se vidí, zřetelně jezdí dost rychle. No, je tady taková buňka. Ta mi připadá jako začátek toho lomu. Ale to asi bude něco jiného. No a my už se lížíme na poslední dvě zastávky. První zastávek již ohlášená zastávka Borovec sídliště a pak samozřejmě dole Borovec centrum, nebo chcete-li Borovec autobusová stanice. Tak to je na začátku máme 60, ale já už budu zpomalovat trošičku víc, protože si ještě nejsem u tohoto autobusu právě 100% zvyklý na volant a na jeho reakce, která mi přijde opravdu jako docela ostrá hned od začátku. No a za kolejným objezdem, tedy druhým výjezdem, tam máme to sídliště zastávku. Je tady takhle krásně nahoře. Když si nechá dojít do jakéhosi průmyslového centra. Borové, při levé straně. Nebo dojít dolů doprava do obchodů. Do hypermarketu. Co jsem tam dole viděl? Nejmenovaného tedy. Kdo si stihl všimnout, tak asi tuší, o jaký konkrétní jde. No a nám už zbývá jenom to centrum. Tak opětovně doufám, že se mi tam podaří zastavit dobře, protože i zde jsem měl problémy a mi to cestující laskově uznali. Jak je ta zastávka? To málem přejel. Já jsem se chtěl rozplývat nad tím, že když je zastávka do zatáčky, což tady bohužel je, tak mi to se spíš nechtěli uznat. Musíte se tady prostě umět včas srovnat. A uznáno, super. Tak máme u nové verze Simtu 1.5.92, která vyšla před dvěma dny. Tady před dvěma dny u natáčení, máme to za sebou. Dneska, když jsem to točil, tak je 4. prosince. Verze vyšla 2. prosince. Jak jsem říkal na začátku videa, tak to bylo trošku problémový. No a já se pomalinko připravím na jízdu zpět. Tam si malinko později, abych si stihnul doběhnout napít a jinak se občerstvit. No a já vám děkuji za sledování a snad se vám tato nová verze Simtu líbí. A zase se mnou užijte opětovně jízdy po krásných lokacích, které jsme
Ještě neviděli. Krásný zbytek dne a u dalšího videa na viděnou.